Já ještě jednou poděkuji za pozvání, jsem moc ráda za ty prezentace předešlé kolegyň ze Slovinska, z Maďarska. Já se na ně budu snažit trošku reagovat. Určitě naše česká situace je blíže slovinské situaci a jsem moc ráda, že ještě nejsme blíže k maďarské situaci, ale myslím si, že musíme být opravdu velmi na pozoru, aby se nám to nestalo, protože tady v našem středoevropském regionu ještě máme za sousedy Polsko, kde je ta situace velmi obdobná, nebo začíná být obdobná, a proto je velmi dobré se mít na pozoru. Takže ta moje prezentace bude taková hodně pragmatická, ale zkusím potom v té střední části reagovat na to, co zde bylo řečeno, a trošku pohovořit o té situaci v České republice v reakci na to, co bylo zde řečeno. Takže já jsem opravdu tu svoji prezentaci založila na těch současných potřebách vlastně v oblasti výtvarného umění, ale nejprve začnu vlastně tím představením své organizace, protože pocházím nebo zastupuji zde státní příspěvkovou organizaci, která má dost složitý název Institut umění Divadelní ústav. A já tam pracuji už hodně dlouho a mimo jiné teda také vlastně tato instituce, tam sídlí kancelář evropského programu, dříve Kultura, dnes Kreativní Evropa, takže mám i hodně zkušeností vlastně s tou evropskou politikou, kulturní politikou. Já jsem tam nechala ten obrázek vlastně schválně, protože to bylo v jiné prezentaci, kdy jsme diskutovali o grantech na úrovni měst, ale nechala jsem zde ten obrázek, protože jsem si uvědomila, že opravdu málo kdy se o té kultuře hovoří ve veřejném prostoru. A už i co se týče třeba demonstrací, tak v poslední době, i když jich zažíváme i v České republice docela hodně, tak vlastně to téma kultury se tam moc neobjevuje. A toto je vlastně reakce, když tedy umělci vstoupí do ulic nebo kulturní pracovníci, tak je to většinou reakce na nějaké snížení právě grantů, ať už na úrovni státu nebo na úrovni měst. Já bych teda nejdřív velmi jako pragmaticky právě představila, když jsem si říkala, že představím svoji organizaci, jak na to půjdu. A řekla jsem si, že to představím vlastně na těch programech, které poskytujeme a které jsou využitelné i pro oblast výtvarného umění. IDU je hlavně z toho názvu Divadelní ústav, tak se spíš zabýváme oblastí divadla. Nicméně máme několik programů, které jsou využitelné i pro výtvarníky nebo pro lidi z výtvarné oblasti. A já to zde vlastně jsem zvolila tento způsob i proto, abych vlastně ukázala úplně primitivně takzvaně ty nástroje kulturní politiky, které vlastně se využívají nebo které se v současné době používají. Takže asi začnu vlastně tím, že Institut umění Divadelní ústav poskytuje program na rezidence, což vlastně je program podpory umělců, aby mohli tvořit po určitý čas. A je to jeden z mála nástrojů podpory tvorby v oblasti výtvarného umění. Takže to je nutné si vlastně uvědomit. My máme malý program pro výjezdy do zahraničí umělců i přijíždějících k nám do České republiky. Máme ten program rezidencí nejen pro výtvarné umělce, ale i pro ostatní, ale většinou je opravdu využíván právě výtvarnými umělci, protože, jak říkám, je to jedna z mála podpor té přímé tvorby. Potom a také vlastně ještě máme na starosti program rezidencí v Českém Krumlově. Každý rok vypisujeme výběrové řízení vlastně asi pro 10 výtvarníků, kteří můžou pobývat v Českém Krumlově v Egon Schiele centru. Pak máme na starosti takový malý program Go and See, neboli krátkodobé mobility, který je velmi oblíben, velmi využíván, je strašně jednoduchý, dává se tam málo prostředků, ale je možné požádat na to, když konkrétní jedna osoba vyjíždí například na konferenci nebo připravovat nějaký projekt spolupráce nebo i na nějaký workshop a podobně. A také chci říct, že je zase otevřen všem oborům, kromě filmu, nicméně výtvarníci a kurátoři ho hojně využívají.
Pak jsme letos vlastně vydali výzvu pro akce prezentující současné české výtvarné umění, to je to růžové. Máme tam bohužel strašně málo peněz, ale říkali jsme si, že to tak jako transparentně otevřeme po vzoru dalších oborů, třeba divadla nebo hudby. A je to vlastně výzva určená pro to, když někdo třeba pořádá nějakou prezentaci české výtvarné scény v České republice a zve zahraniční kurátoři, který můžou potom propagovat to české výtvarné umění v zahraničí, anebo naopak pro akce, které se konají v zahraničí na propagaci toho českého výtvarného umění, tak může zažádat v tomto programu a ta výzva je stále otevřená do 31. října. Pak vlastně jsem tady zmínila, ještě máme na starosti program Akademie, což je vzdělávací program pro kulturní manažery. Já se k tomu možná ještě vrátím, ale my ten program realizujeme 4. rok. Myslím si, že je velmi úspěšný a je to opravdu pro manažery kulturních institucí napříč všemi obory tentokrát. A byl i pro oblast výtvarného umění a zaměřujeme se tam vlastně na dovednosti, jsou to workshopy vesměs, které rozvíjejí vlastně třeba strategické, jak se připravují strategické plány, zabývají se hlavně leadershipem, znalostmi, komunikačními dovednostmi a podobně. A pak máme na starosti samozřejmě informační portál CultureNet, který je zase napříč obory, kde vlastně publikujeme například nabídky spolupráce nebo nabídky pracovních míst a podobně. A potom ještě také máme na starosti portál Kreativní Česko, který navazuje vlastně na výzkumný projekt mapování kulturních a kreativních průmyslů v České republice, který skončil v roce 2015 a nějakým způsobem vlastně tato platforma existuje dál a my se snažíme tam vlastně poukazovat, zaměřuje se hodně na tu kreativitu, ale v současné době například tou cílovou skupinou jsou právě také třeba úředníci na úrovni měst, kde se jim snažíme zprostředkovat nějaké příklady vlastně z kulturní politiky na úrovni měst na podporu kreativity a teď nedávno jsme například podpořili konferenci Platformy uměním, podporujeme i ten vznik, které se zabývá průnikem vlastně oblasti vzdělávání a umění. Jsou to projekty nebo programy většinou kulturních organizací, které pronikají do formálního vzdělávání. A je to strašně zajímavé, protože existují třeba projekty, které se jmenují Creative Partnerships, kdy přímo umělci vstupují vlastně do škol a pracují s dětmi a s pedagogy a vlastně rozvíjí se ta kreativita. A samozřejmě se na to mohou podílet i výtvarníci a hojně se tak děje. Takže to bylo asi tak na úvod. A samozřejmě na představení naší organizace a na ty konkrétní příklady těch konkrétních nástrojů kulturní politiky, ale samozřejmě v České republice je to tak, že veškerou podporu je vlastně v rukách státu anebo samosprávy, to znamená měst a krajů. My sice vlastně poskytujeme tyto takzvané granty, ale ani je tak vlastně bychom neměli oficiálně nazývat, protože u nás vlastně ještě nefunguje ten takzvaný princip arm's length. Já to hned tedy teď navážu, abych na to nezapomněla. Ale takže veškeré granty se rozdělují na té úrovni státu a samosprávy s jednou výjimkou a ta se podařila a to, že vznikl Státní fond kinematografie, který vlastně vyvázal podporu z ministerstva do vlastně nezávislé instituce a je ovšem samozřejmě určen jenom pro podporu filmového průmyslu nebo pro oblast filmu. Nicméně si myslíme, že to je takový dobrý precedens i pro tu ostatní oblast kultury, aby třeba se využil ten existující umírající Státní fond kultury a vlastně také, aby jsme ho vyvázali třeba z Ministerstva kultury. Ale je to věc na diskuzi, mě to zaujalo, že bylo řečeno, že je nutné redefinovat ten takzvaný princip prodloužené ruky
ale v České republice vlastně o to usilujeme. On třeba i na Slovensku již vznikl takovýto jako fond, který se vyvázal z Ministerstva kultury, protože považujeme přece jenom ty principy a ty možnosti, jak vlastně koncipovat ty programy, jak komunikovat s těmi, pro které jsou ty programy určený za velmi důležitý. Protože vlastně na té úrovni ministerstva nebo měst a krajů tam opravdu z mého pohledu nastává velmi zvláštní situace, že ta bariéra mezi těmi úředníky a těmi, kterým teda ty programy jsou namířeny, tak se naopak se pořád vlastně jakoby rozšiřuje a nedochází tam k nějaké větší diskuzi nebo k vyhodnocování těch programů a podobně. Teď bych ráda ještě teda trošku dále zareagovala na některé ty věci, které zde vznikly, nebo přiblížila situaci v České republice. Ta současná situace, nebo určitě máme trošku jiné výchozí podmínky, než byly ve Slovensku, protože jsme tady měli takové opravdu ten tvrdý kapitalismus, vládu jedné strany a žádné nějaké náznaky toho svobodného podnikání, nicméně potom ten vývoj byl velmi podobný, takže vlastně po té revoluci zanikla spousta organizací, zanikly svazy, zanikly fond. Máme takovou kauzu tady fondu výtvarného umění, kde zmizelo dost peněz, asi předpokládám, a mohly být využitý samozřejmě lépe. Nicméně docela rychle byla samozřejmě nastolena, máme svobodu projevu, to je neoddiskutovatelné, tržní ekonomiku, demokracii a samozřejmě i tu občanskou společnost. Tady bych jako řekla, že opravdu vlastně v těch 90. letech to bylo i díky hodně vlastně tady zmiňovanému Sorosovi nebo nadaci George Sorose, protože také tady hodně investoval a podporoval vlastně vznik toho neziskového sektoru a naštěstí v České republice opravdu v těch 90. letech už potom vznikaly právě i ty grantové systémy na úrovni státu a měst. Takže ten přechod, kdy vlastně Soros odešel dále na východ nebo přestal podporovat u nás ten kulturní sektor, tak už jsme byli na tuto situaci připravené a ten neziskový sektor vlastně byl podporován. Nicméně to, co zde bylo řečeno o tom takzvaném, nevím, jak to přeložit, gradualismu, to znamená takovém tom zakonzervování toho systému, tak k tomu bych ráda něco řekla, protože si myslím, že to je přesně i situace v České republice, protože sice tady ten přerod byl, ale vlastně zůstala ta takzvaná kulturní struktura nebo infrastruktura. A to bylo množství kulturních existujících galerií, muzeí, divadel, což je opravdu tradice, kterou máme, už to tady bylo řečeno, už z Rakouska-Uherska nebo z Národního obrození, z první republiky. Třeba síť tisíců knihoven, která je v České republice, vznikla za první republiky, protože vlastně tím iniciátorem byl Masaryk. A vlastně my jsme opravdu, ta infrastruktura je masivní, podle mého názoru v České republice. A tato infrastruktura samozřejmě přetrvala a došlo teda k decentralizaci, to je pravda, to znamená, že v 90. letech vlastně byl vytvořen samosprávný systém, to znamená, že třeba některé galerie byly přesunuty ze státu právě pod města nebo kraje, takže k tomu došlo, což si myslím, že také byly z toho nejprve obavy, ale pak vlastně se vlastně povedl tato změna. Ale nicméně problém, který je a který tady naznačují ta státní správa, samospráva versus neziskový sektor, je vlastně ta disproporce mezi podporou těch takzvaných veřejných nebo státních nebo městských nebo krajských institucí a tou podporou toho neziskového sektoru. A ta asi bude vždycky, bylo to zde řečeno hodně, o tom se mluvilo, u nás ta situace je stejná, ta podpora třeba na úrovni státu se pohybuje z celkového rozpočtu do toho neziskového sektoru plyne 5 až 10 % toho rozpočtu, což je opravdu velmi
málo a samozřejmě se tak nějak ví, není to úplně analyzováno, dokázáno, ale že ten neziskový sektor samozřejmě funguje mnohem iniciativněji, aktivněji, je mnohem efektivnější, velmi rychle reaguje na nějaké společenské změny nebo na věci a ty státní instituce, ty velké instituce jsou takové zakonzervované a těžko vlastně se nějakým způsobem adaptují. A co je příčinou toho, je to, že opravdu ten systém vedení těchto organizací, těch státních nebo městských, takzvaných příspěvkových, ale i jiných, se vlastně nezměnil vůbec. 30 let se zde hovoří o transformaci, takzvané transformaci příspěvkových organizací a tato transformace nenastala. A je to hlavně o tom, že vlastně ředitelé těchto organizací můžou být odvoláni ze dne na den, můžou být dosazeni ze dne na den. Měli jsme tady nedávnou kauzu, týkala se Národní galerie v Praze a týkala se Muzeum umění v Olomouci. A vlastně mě na té kauze, protože ta opravdu byla nedávná, tak nejvíc vadilo ani ne to, jaké důvody, protože ani to ministerstvo nemusí uvést jediný důvod vlastně, ale to, že vůbec je to možné, že vůbec po 30 letech existence v demokratickém režimu je možné ze dne na den odvolat prostě 2 ředitele takovýchto velkých institucí. A takže to je situace, která se opravdu vlastně táhne celou tu dobu a myslím si, že je velkou příčinou právě toho nějaké změny vlastně tohoto veřejného sektoru nebo nějaké jeho proměny, protože se domnívám, že i ten takzvaný jako leadership nebo vedení těchto organizací je na velmi nízké úrovni. My třeba nemáme to, že by se po 5 letech museli ty ředitelé měnit. Tady máme ředitele některých příspěvkových organizací, kteří jsou ve své funkci třeba 30 let a vlastně ani nemusí nějakým způsobem obhajovat svoje pozice. A když tady byl řečeno třeba ten příklad toho Estonska, tak vlastně já vím, protože jsem hodně komunikovala vlastně s náměstkem Ragnarem Silem, když byl na Ministerstvu kultury Estonska a on právě říkal, že třeba že to právě změnili, že třeba i ty takzvané státní instituce byly dány na stejnou úroveň jako ty neziskové. To znamenalo, že museli předkládat koncepce a musí každoročně žádat o ty granty stejně jako ty neziskové organizace. Což třeba považuji za opravdu jako dobrý způsob a myslím si, že právě typické pro nás je, já tomu neříkám teda, jak bylo řečeno, ten gradualismus, já jsem na to našla kdysi takové pojmenování zvykové právo, protože vlastně ty systémy udělování dotací a programů se strašně pomalu mění. Nikdo nechce ty změny dělat, ať už na úrovni státu nebo i těch měst a je to takové zažité a opravdu to hodnocení vlastně, to přehodnocování té kulturní politiky téměř neexistuje nebo je velmi těžkopádné. Takže já ještě jenom se podívám, co by se k tomu, ale možná, že přejdu už dále. A ještě tam mám tu jednu vlastně takovou nerovnováhu mezi tím neziskovým sektorem a ziskovým sektorem. Já jsem to tady uvedla schválně, protože vlastně jsem měla na starosti to mapování kulturních a kreativních průmyslů v České republice, což ovšem my jsme pojímali právě už i na základě evropské politiky vlastně v celkovém záběru, že jsme tam zahrnovali do toho mapování nejenom ty takzvané ziskové aktivity, ale i ty neziskové aktivity. To znamená, že opravdu jsme se snažili definovat a vymezit ty sektory jednotlivé podle toho, jak vlastně fungují, ale spadají tam jak ty neziskové, tak ziskové aktivity nebo ziskové, neziskové organizace. A právě když jsme tenkrát dělali diskuze vlastně v těch jednotlivých oborech, tak si pamatuju, že právě třeba v oblasti výtvarného umění mně přišlo, že to byla opravdu taková jako
nejnáročnější ta diskuze, že se muselo hodně dlouho, mně to přišlo, jako kdyby se setkali i poprvé někteří zástupci třeba soukromých galerií a těch neziskových galerií a opravdu, aby jsme našli vlastně společnou řeč nebo si vysvětlili ty jednotlivé principy, že tam opravdu bylo to velmi zajímavé, jak vlastně k tomu ty jednotlivé strany přistupují a myslím si, že pořád je stále nutné vlastně i tyto diskuze vést dále. A já už tady možná teda přecházím k těm, já jsem tady vybrala několik těch konkrétních opravdu potřeb, tak jak jsme je vlastně vymezili a definovali v rámci toho výzkumného projektu. A protože jsou to konkrétní věci, které potom je možné vlastně za ně nějakým způsobem je propracovávat a snažit se, aby nějakým způsobem byly přijaty nebo aby ta opatření vznikla a existovala. A jsou to samozřejmě potřeby, které vznikly v rámci té diskuze na prvním místě a protože vím, že v současné době už tady zmíněný třeba spolek Skutek se o některé tyto věci za ně bojuje, takže tady mám na prvním místě to prosazování vhodných podmínek pro práci výtvarných umělců v rámci politiky zaměstnanosti. A my jsme se teď vlastně i domluvili, nebo že bychom rádi na tom nějakým způsobem spolupracovali a připravili proto vlastně nějaký podklad pro Ministerstvo kultury, aby jsme mohli přijmout nějaké takové podmínky, protože v České republice nic takového neexistuje a bylo řečeno, že opravdu ani neexistuje nějaká definice umělce na volné noze, nebo co to znamená a jaké vlastně speciální podmínky by mohly být. A myslím si, že to je důležité, protože v mnohých státech to existuje, mimochodem prý i v Estonsku, nevím do jaké míry, ale hodně například ve Francii samozřejmě i v Německu. A jsou to věci týkající se daňových výhod, sociálního, zdravotního pojištění a podobně, takže to je opravdu velmi taková náročná právní problematika. Ale já jsem byla nedávno na nějaké konferenci ve Finsku a tam vlastně byl šéf nějaké finské asociace umělecké a ten vlastně říkal, že asi tři čtvrtiny vlastně podpory pro umělce vlastně plyne z těchto sociálních podmínek ve Finsku. Že to nejsou ani granty, ani jako podpora kulturních organizací, ale že to jsou právě ty podmínky sociální, které ty umělci mohou využívat. A pak je zde zmíněný například obnovení podpory vzniku uměleckých děl ve veřejném prostoru v rámci veřejných architektonických soutěží. Já myslím, že to je další téma, který spolek Skutek prosazuje, nemýlím-li se. A nevím, jaká je současná situace, vím, že to je velký boj, ale myslím, že na Praze snad se tomu dává trošku zelená. Všechny ty věci jsou samozřejmě k diskuzi a je nutné je neustále mít na zřeteli. A pak je strašně zajímavé samozřejmě pronájem ateliéru, to je jednoduchá věc, která může existovat na úrovni měst a například máme příklady ze zahraničí, kde to funguje, a takže je možné se tím inspirovat a třeba to zavádět. I nemusí to být na státní úrovni, ale spíše na úrovni měst. A pak je ale vlastně velmi zajímavý ten podnět toho honorování vystavovaných ve veřejně podporovaných institucích a zrušení nepsaného pravidla takzvané nulové mzdy, protože to je vlastně úplně specifické pro výtvarnou oblast, protože například v oblasti divadel nebo hudby ty umělci jsou třeba zaměstnaní v divadlech, berou honoráře, berou vlastně mzdy de facto nebo berou honoráře, ale v případě vlastně výtvarného umění vlastně veškerá ta podpora jde, i když je to v rámci těch grantů, tak jde spíš vlastně organizátorům a ne přímo těm výtvarným umělcům. A pak ještě jsem tady měla pár takových maličko, pak ještě nebudu to už... Jsou další věci, například navýšení finančních prostředků na akvizice, anebo podpora prodeje uměleckých děl prostřednictvím galerií, protože se ukázalo, že vlastně tady ten trh s uměním také úplně vlastně ještě nefunguje de facto, protože je tady málo vlastně těch komerčních galerií a je to vlastně hrozně zajímavá otázka, protože samozřejmě výtvarníci se živí prodejem svých děl, jinak se neživí, takže všichni výtvarníci se pohybují na tom trhu.
A vím, že každý umělec by byl rád zastupován například, nebo aby se někdo staral o prodej těch jeho děl, aby se tomu nemuseli věnovat sami. Takže je nutné se věnovat i těmto otázkám, které souvisí opravdu s tím trhem. Tak a možná na závěr, já nevím, kolik času, ale jo, určitě. Tak. Samozřejmě je otázka, co opravdu umělci potřebují a co chtějí. Já jsem vycházela tady z této analýzy, kterou jsme opravdu provedli, a jsou to názory lidí z oboru, ale je nutné se nad tím pořád zamýšlet a pořád vlastně se ptát, co konkrétně opravdu by bylo potřeba pro vás, pro umělce nebo pro pracovníky v této oblasti. A protože mám tu zkušenost s tím, jak se vlastně tyto věci prosazují, nebo jak se může podařit je zavést do té praxe, tak vím, že je nutné opravdu, aby ten tlak byl vyvinut zezdola. A v naší situaci, právě díky zakonzervovanosti toho systému. Ale že opravdu to funguje a pokud někdo za něco bojuje, tak to trvá sice strašně, jako trvá to dlouho a je to frustrující, ale může se to podařit. Takže jsou strašně důležité ty takzvané sítě a znovu tady zopakuji tady spolek Skutek, protože je to vlastně opravdu důležité to zmínit, protože 30 let po revoluci konečně docházíme k tomu, že si uvědomujeme i v kultuře, že je nutné se nějakým způsobem spolupracovat a postupovat společně, protože ještě před 10 lety nejenom, že bylo těžké hovořit vůbec nebo o kulturní politice, ale i strašná nechuť vůči tomu síťování tady existovala jako reziduum samozřejmě komunismu, což je asi přirozené, jenom to trvalo hodně dlouho. A pak je nutné opravdu vědět, jak jsem říkala, co chceme, čeho chceme dosáhnout, co potřebujeme, shodnout se na tom a vlastně to musíme úplně natvrdo sformulovat a sepsat. Říkám, co není na papíře, tak není, protože se to těžko potom někomu vlastně zprostředkovává, ale je nutné nejenom to, je nutné opravdu i těm politikům nebo úředníkům říct úplně přesně, co chceme a vlastně jim to připravit de facto. Takže když chceme třeba úplně nějaký konkrétní opatření, program, tak je opravdu nejlépe to připravit a pak jim to předložit a bojovat za to, aby se to podařilo uskutečnit. Tady mám jenom takové trošku výkřiky, co si myslím, že u nás chybí nejvíce. Pak role institucí, ale k tomu se možná dostaneme k této debatě. A já už to jenom ukončím tím, že řeknu, že tady padlo hodně o tom nástupu populismu a totality a podobných projevů. A já si myslím, že možná, nevím, že ještě k tomu přichází ta takzvaná klimatická krize, já si to neodpustím, ale protože si myslím, že to je velký téma a velký trend a myslím, že se s tím budeme velmi jako všichni potýkat. A takže vůbec nevíme, co nás čeká. Ale já si myslím, že právě tam je i nutná třeba ta společenská transformace nebo transformace těch společenských hodnot, což opravdu, já jsem ráda, že už se o tom i začíná diskutovat. Například jsem viděla teďko nedávno Fokus v České televizi Moravce, kde konečně se vlastně o tom začalo i bavit. I o té společenské přeměně, o tom, že vlastně ta tržní ekonomika jako podle mého názoru nemůže vlastně si poradit s touto situací. A já jenom si myslím, že právě třeba umění a obzvlášť výtvarné umění k tomu může hodně napomoci, nebo tomu má hodně co říci, protože vlastně i ty společenské změny bere vlastně i svým způsobem jako ten obsah umělecký. Takže to je jenom takový na závěr toto. Pardon.